Takže lidi, já vás vítám u nového videa a v dnešním videu se opět podíváme na nějaké to video z LoLka, však to znáte, maratonek, hezky v klidečku. Tady tenhle borec nemohl jít třeba tady coverovat, takže doufám, že mě tady třeba někdo zabije. Dobré, vypadá to v pohodě. Každopádně, hrajeme Barda, co se týče run, můžete to vidět tady, vzal jsem si Guardian, pak Font of Life, Bone Plating, Revitalize a do druhých jsem si dal Zombie Wardu společně s Relentless Hunterem a do spodních run jsem si dal dvakrát Adaptive Force a jednou Armor runu. Podle mě to je tak ideální, řekněme, protože já chci hodně roamovat, přijde mi to nejlepší, co můžete asi za Barda dělat, protože overall ten Bard jinak jako jiný, jako on je dělaný prostě čem na roamy. Ty vole, AP Sejuani na midu. Já už se fakt nedivím ničemu tady v tomhle. Zabil jsi ho? My jsme ho nezabili, jo? Ne. Dobré, na botu double kill, krása. Nevím jak, nejsem tam a dává double kill, asi to tak i nechám. Budu radši běhat po mapě, když mu to asi jako svědčí, mému příteli. Fucking bitch, why you bully me every- To mi je boh! Lol. O, je tady, pozor. OK. Dobré, vyflashovali jsme, to dopadlo to dobře. Tady někde má tu druhou. Tady někde je ta, tady je bacha. Ne, ježiš, já jsem tak hloupej kluk. Já jsem hloupej, já jsem stál u té zdi jak největší mamlas, já jsem fakt dement. Ježiš, já jsem takovej kretén. Ne, brácho, zůstaň tam, kde seš. Já tam letím, ne. Nice, úplně ty vole, tak ten ji úplně v tom vymáchal. Ta holčina teď musí brečet, ještě bude zítra se jí o tom zdát, ty jo. A jak si stává moc blízko, ať mě ještě nezabije. Dobrý, tak mě zabije Ezreal. Co se dá dělat, ale zatím docela dobře hrajem, no. Mohlo by to být lepší, nemusel bych tolik umírat, jak největší jouda, ty vole. Já potřebuji boty, do té doby já moc nebudu dobře jako dodžovat. Jo, ještě jsem dostal něco aspoň. Hej, běž pryč z toho, ty krabíku. Dobré, teď dáme Ignite, to vyhýlujeme. Nice, a můžeme jít tady tohle a tohle. Tam asi neudělal moc dobře. Aha, já taky ne. Ne. Škoda, jich tam bylo víc, no. Bylo jich víc. To se nedá svítit. Bylo jich moc. Jsem možná mohl líp flashnout upřímně. Auto utečeš, ne? Je, škoda. Pozor, krý mě. Brácho, ty mě buď blokuješ, nebo mě neblokuješ. Buď mě kryj, nebo mě blokuj. Teda neblokuj, naopak. Buď mě kryj, nebo mě neblokuj. What? Bro, what are you talking about, man? To jsme zahráli mega dobře, Velplayt. Velplayt, šéfičku. Ten Mordekaiser si zase udělal takovou svoji hru, ty, jak dívám na ten top, ty jo. Bude se tam prostě na ferovku
je pušil ty až do kuchyně. Hodně fajn, no. Já si vzpomněl, že tady byla barda. Oh, fuck. Au. Au. Kam ona flashne na mě. Toto, flash. Toto. Všechno použili, no. To se nedá svítit. To se nedá svítit, když máš všecko. To je ale vor ve výsledku, protože... To mě netrefilo. Kamo, ona to hodila sem? Já jsem stál tady. Ty vole, dobré no. Škoda, že mi nikdo nepomohl, já jsem tam skoro dal 1v1 jiné mi junglera. Bum, jsem dead. On to trefí prostě. Dobré no. Jsem to viděl na poslední chvíli. Tak hard. Tam má slow. Furt. Ty vole. A to neproplétu zeď prostě. Chápeš to? Ono to prostě... Kill new. Dobré, mám assist. Tady máte kill potom. To bylo to nejhorší, co jsem mohl bráchu udělat, jakože. Ale on je ještě horší, očividně. No zase někdo staví APčko, oni zase staví prostě AP. To je insane prostě teď ty AD carryčka, tady každý AD carry staví teď prostě APčko, mi přijde, každé AD carry. Proč to se mnou nejdeš? Kámo, Gine, běž teď za mamkou a řekni, ať ti vymění plíny, protože ty se normálně posral v půlce cesty, normálně jsem to cítil. Nice feed on ass, hej kámo, tady jsou takový uplakánci, mě úplně zle. Jakože já nebudu nic říkat, ten náš ona jako fakt není moc dobrý, jako co si budem, ten jako já taky už nehraju nejlíp, jako na to jak jsem měl dobrý start, tak si začal hrát jak největší kokot, ale náš ona je fakt giganticky špatný, on moc jako neví jak se hraje tahle videohra. Nice, well played. No já jsem v piči úplně. Tak, teď jsem to zahrál jak největší pán, třeba. Pojďte mu pomoct, to zabijeme. Nice. Lol. Lol. Toto bychom mohli. Ty vole, já jsem to přežil. Jsem takovej bůh. Nice. Pozor, pozor, příteli. Ty vole, ona to přežila, ne? Ježiši, ježiši. Lol. On když hodí Ečko, Kamil na něj hodí Erko a on hodí Ečko zpátky, tak on jí bugne tu ultinu, jakože chápete, tady to měl hodit, pozdě. Škoda, a já použila flash, to je worf. Lol, to mě netrefilo. To mě netrefilo. To mě netrefilo, příteli můj. Dobře vyčílenej ten bar tady. Ok, whatever. Ok, oni jsou tady tíhle. Lol, oni to ještě neopravili na tom bardovi. Mě teď podle mě jeden tady z těch malých šulinů blokl to kvéčko od toho Ezreala, jestli jste to viděli. Oni to ještě neopravili? Když to vyžere, vyhráli jsme hru. Když to posere, prohráli jsme. Nebo jako ještě ne, ale... Ty vole, tak toto je bombo combo! Tak teď jsme je hrozně rozsekali. Jakože tihle borci si asi jako už dlouho nezahrajou. Jo. Všechno jsme použili, byla to dobrá hra, GG, VP. Užil jsem si to.
Tak už ho vidíte. Sorry. Dal jsem honor Mordekaiserovi, hrál fakt moc dobře. Hráli jsme na B minus, no jako 9 smrti je fakt hodně. Je to fakt hodně 9 smrti, ale 24 asistů, takže teoreticky můžeme brát v potaz, že to je jako kdybychom měli 15-0. Ne, počítám dobře. 13-0. Ne, počkej. Ne, 15-0. To je, no nic, já nebudu radši ukázat matiku. Hele, my jsme dali skoro takový demik, jak ten náš Jen, kámo. To je trošku na report, kámo. Ten Ezreal se taky trošku, jako, ten si trošku odletěl jinam. Co se týče run, tyjo, 30 000, ta 3 000 shieldů z Guardianu. OK, Fond of Life, taky není špatné. Bone Plating jako znegoval dost damage, Revitala je super. Jako, myslím si, že tohle je fakt asi nejlepší runy, co můžete mít upřímně. Relentless Hunter je totiž super na to roamování, ale pokud nebudete roamovat, tak nevím. Jako, ještě do těch druhých run bych teoreticky zvažoval Waterwalking společně se Celerity. Ta Celerity, já nevím, jak se to teď jmenuje přesně. A myslím, že se to jmenuje Celerity, ta runa, jak vám dává movement speed, protože to by se docela mohlo hodit, ale overall prostě si myslím, že tohle jsou asi nejlepší runy momentálně na Barda. S tím, že poslední item, který bych postavil, by byl nejspíš asi Deadman's Plate, protože bych byl víc defenzivní, zase další movement speed pro mě ideálka. Tohle bylo každopádně moje hra za Barda, doufám, že jste si ji užili, já jsem si ji užil fakt mě hodně bavila, byla to fakt zábava. A v příštím videu se uvidíme u Blitzkranga, takže zase budeme na supportovi, ale myslím si, že si to spolu užijeme. Mějte se krásně, ať se vám daří a zatím se mějte. Ahoj.